Dobrý den, vítám vás u Linuxu pro začátečníky a teď ukážeme, jak nám jde OBS na Waylandu. Takže, to, že nám jde na Waylandu, už tady můžete vidět, že jede. Tak si to můžeme se tak mrknout na PS3. Když se pojďme na PS3, tak tady máme, si všimněte, že tu máme Gnome Shell, X-Wayland, tedy X-Wayland, jak víme, tak X-Wayland běží na Waylandu, aby rozjel prostě xkové aplikace, nebo slouží k rozjetí xkových aplikací na Waylandu. Xka tohle nepotřebují, takže tady už první jako identifikátor, že máme Wayland, že jo. Dobrý, takže máme Wayland a jede nám to tu. Jak to dosáhnout? Není to těžký. Můžete si tak všimnout, že tak mám záznam obrazovky jeden a záznam obrazovky druhý. Ale druhý záznam obrazovky vám nepůjde, když byste na to klikali. Důvod je ten, že právě tohle je na X, záznam obrazovky přes X a tohle přes Wayland. Potřebujete je samostatně právě proto, protože X nejsou Wayland, takže proto. Jak teda to udělat, ať máte ten Waylandovský, teda, když chcete to rozjet na Waylandu, prostě si tady přidáte si záznam obrazovky Pipewire, tak dáte OK a teď se vám zobrazí už jako možnost vybrat monitor pro sdílení aplikací OBS Studio, dáte dát vystavený display, protože nemáme tu jiný, kdybychom to měli přidaný druhý displej, nevím, přes HDMI nebo něco takového, tak bychom to měli jiné možnosti. Máme tu jenom tuhle možnost, takže si ji zaklepneme, dáme sdílet. A tady už vidíte, že máme tu zobrazovat kurzor, OK. Takže to je také OK. A tady vidíte, že už tu máme tak zařazený, teď to tu mám dvakrát, protože už jsem to jednou měl tady. Ale každopádně vidíte to tímto způsobem, to funguje. To, co se mi líbí například u Gnomu, když jsme u toho, tak je tady tahle věc. Gnomu jako většinou moc jako nepoužívám, ale někdy ho použiju například, abych viděl, jak je na tom třeba daleko Wayland nebo něco takového. Tak takový jako, že tu vedlejší plochu většinou používám defaultně KDE. Každopádně, teď se mi líbí, že vám to tady hodí novou notifikaci, vidíte tu oranžovou. Pěkně to tu navíc jako zapadá do těch notifikací. No, každopádně, když to rozkliknete v nastavení, tak oceňuji, že tak je obrazovka je sdílena teda. A tady máte možnost sdílení obrazovky vypnout. Tedy máte tu info o tom, že je sdílena někde s někým, s nějakou aplikací obrazovka a máte možnost tady vypnout, takže nad tím máte v podstatě plnou kontrolu, což se mi velice líbí. Tak, to by bylo pro tento díl vše. Já se na vás těším zase příště, jenom jsem chtěl ukázat, že někteří lidi říkají pod Waylandem OBS-ko nejede a tak dále a tak dále. Někdy to v některých věcech může být trošku obtížnější, ale obecně se dá říci, že záznam plochy a tak dále přes OBS-ko na Waylandu mě osobně jede a tak je v podstatě jen důkaz toho, že to jede. Tak to by bylo teda pro tento díl vše. Mějte se zatím krásně a ahoj.